Láska je důležitá, spojuje nás. A návrhář Michal Marek to dobře ví. Včera představil svou nejnovější kolekci a na své autorské přehlídce ukázal, co je pro něj láska k módě. Zachytila to Andrea Košťálová. Michal Marek na své nejnovější kolekci Love pracoval 8 měsíců. Inspirovaná byla asi vlastně nejvíc mým životem, mojím vztahem, mojí jakoby takovej tím jako přístupem k té lásce, to, co mě jakoby potkalo. A vlastně tohle je jakoby takovej ta message toho, jakoby vlastně to velmi soukromá a velmi osobní kolekce. Tenhle módní nadšenec žije navrhováním už od dětství. Vlastně to bylo tak, že od školky už jsem kreslil prostě šaty. Kreslím šaty doteď, no. Už je mi 30, není mi 5. A furt je kreslím a furt to dělám. Dobrá zpráva pro milovníky módy. Přehlídku návrhář zopakuje na letošním Vodafone You Festu. Těším se na to, že to tam uděláme, bude to sice trošku s jinýma lidma, ale budete ve výsledku jako velmi podobný. Takže pro mě jako maximální spokojenost, že můžu být součástí něčeho tak velkého. A můžete toho být součástí i vy už tuto sobotu na pražském výstavišti. Andrea Košťálová, Prima FTV.